Každého dne já jsem začal vědět. V té epizodě Marge ztratí paměť. Jestli se jí paměť vrátí na Slovensku, podíváme. Jdeme na to. Prásknul. Omlouvám se, střílí to samo od sebe. Co jste to říkali? Ignorujte to. Napsali jsme vám číslo na obrubník. Neřekl jste, že to nechcete, tak nám dáte pětku. Páně, číslo na obrubníku, to je jak v nějaký lepší čtvrti. Jo, konečně se mi začíná dařit. To je nafta! Našel jsem naftu! Já mám naftu! Ne, kdy mu řekneme, že je to močůvka? Nech ho, ať si to užije. Nafta! Pouhých $10 za to, že mám zmalovaný obrubník? Rád vám ten použitý sprej zaplatím. A víte co? Dám vám 100, když mi natřete garáž. Tak moment, my nešvindlujem. Platíte za poctivou práci. Ne! Přihodím pár zbožných komiksů. Prosím, vezměte si je někdo. Zmizte, já vám nic nedám. Fajn, v tom případě bude tobě jedno číslo chybět. Klidně, dopíšu si to sám. A nemyslí si, že to zkazím, protože neskazím. Oaklandská ESA jsou nejlepší. Tati, měl jsi tam domalovat jedno číslo. Teď náš dům nikdo nebude moc najít. Když já jen chtěla, aby vítězové světové série věděli, jakým fandím. Hele, tenhle si nás pamatuje. Ty, Celebendo, zatrup na něj jako ve 74. Svůj úkol jsem splnil. Potřebujou mě u dveří. Zásilka pro Scotta a Brendu Weingartnovi. Evergreen Terrace 74. 74? To ne, to bude mailka. Nevadí. Tak ty předplacené šťavnaté stejky vrátíme do Omahy. Žádná mailka. Já jsem Brenda Weinbuhičí. Tati, to se ale nesmí otvírat a jíst cizí poštu, ne? Synku, nám chodí poštou samý nepříjemný věci. Pokuty, složenky, soudní obsílky. Teď poprvý dostávám poštu pro bohatý. To bys mi přece neodepřel, vidět, že ne? Fakt, tati, nikdo neumí argumentovat tak jako ty. Tak jo, Weigartovi, co pak vám ještě přišlo? Marge, chceš jít na svatbu lidem, který vůbec neznáme? Úplně cizí svatba? To si nemůžu nechat ujít. Marku a Tracy, vzpomínám si na první vaše slova, který jsem slyšel. Ano. Tvůj bratranec Scott je moc milý, ale neříkal jsi, že je slepý? To jsem slyšel, ale pohybuje se tak jistě. Hlásí se vám Ken Brockman přímo z centra hurikánu, zde ve Springfield Keys. Porybě větru už odnesl víčko z mého kelínku kávy. Já mám strach, přátelé, tady jde o život. Prej nestraný média. Homere, tady stojí, že jsem v časopise Naše hospodyňka vyhrála cenu Jeden čistý den. Zkušená profesionálka navštíví vaši domácnost a celou ji vyblízká. Vy budete odpočívat? Jak jsem mohla vyhrát? Ten časopis ani neodbírám. Marge, nebudu tu sedět a poslouchat ty tvý nepodložený řeči o tom, že beru cizí poštu. Nazdar, jsem Brenda Weingartnová. Co to děláš, mami? Uklízím, než přijde ta uklízečka. Je to úplně cizí osoba, je to její zaměstnání. Ať si myslí, co chce. Nebuď naivní, Lízo, já je znám. Oni si to mezi sebou řeknou. Víte, co jsem našla v jejich koši na špinavé prádlo? Špinavé prádlo! Já zase našla v odpadu vlas. A ne pěkný rovný vlas, ale kůdrnáty. Nechutné, nechutné, nechutné! Nechutné, nechutné, nechutné! Tomu říkám dům připravený k velkému úklidu. To je ona! Ještě neotvírejte! Nepustím si tu šťouravou drbnu do domu! Kombinace javorového syrupu, blinkání a rých odbod. Na to budu potřebovat celý svůj arzenál naraz. Ty, Zude!
Otevírá oči. Hlava mi třeští, jak po pořádné ráně od nějakého boxera. Kolik vám ukazuju prstů? Dva. Výborně, takže je vrátím zpět do sklenice. Já mám taky otázku. Kdo pak jsou ti tři? Ona nás vůbec nepoznala. Vy zrůdo, co jste mi to provedl s obličejem? Měsíčník amnézie. Jak najít cestu domů? No a kdy si na nás Marč vzpomene? To je těžké říct. U retrográdní amnezie, jako je tato, může pacientka zapomenout celé roky. Musíte jí pomoct, aby zas paměť začala běhat. Co běhat? Neřekl jsem, že vy byste měl běhat. Tak to jo. I když vy byste běhat měl. Co běhat? Marč, teď se o tebe budu starat, dokud se ti to v hlavě zase pěkně nerozběhne. Tady máš květiny. Ducatej polštářek a klidnej samostatný pokoj. Jste tak milý, ještě že mám tak pozorného strýčka? Jsem tvůj manžel. Co, manžel? No jsme stejně starý. Jste ale mnohem spustošenější než já. Je fakt, že jim hodně svinstva. Já jsem Líza, je mi 8 let a i když to zní možná neskromně, mě máš nejradši. Víš, zdáš se být milá, ale nikdy nedávám nikomu přednost. No, za týden se uvidí. Ahoj, jmenuji se Bart, je mi 10 let a jezdím profesionálně cyklokros. Koupíš mi kolo na cyklokros? Možná jsem ztratila paměť, ale hloupá nejsem. Novina, Marč, jedeme domů. Ano, podle pojišťovny jste zdravá uměrně výši pojistného. Už se nemůžu dočkat, až uvidím náš domov. Jo, ten je super. Jako když někdo nablije 2 patra z vratku. Ty jeden mrňavej, jak tě... Vy svoje dítě škrtíte? No jo, ale jemu to nevadí, že? Bolí to, když políkám. Ty jeden mrňavej, jak tě... Víš, doktor říkal, že by ti projížďka po městě pomohla vrátit paměť. Říkám, že chrupky jsou nejlepší. Já říkám marský, no. Kdo jsou ti cvoci? Ty cvoci, jak jim říkáš, patří mezi naše blízký přátele. Maraskýno ani není druh třešní, ale jeden z následných produktů. Zdá se, že Duffman si tentokrát vybral špatnou stranu. Oh yeah! Jak to, že ten feťák řídí školní autobus? Pardon, jsem možná světej, ale bezpečnost těch děcek mám pořád v merku. Ne? Vidíš tu ohnivou kouli? Je to slunce. Má různý jména. Světlo Apolonovo, denní měsíc, slunidlo. Důležitý je, nesmíš na ně nikdy šáhat. Já vím, co je slunce. Správně, teď už to víš. Tenhle zvuk znám. Maggie, ty můj malý andílku. Zvuk toho děcka fungoval v mámině mozku jako mnemotechnická spoušť. Líza, můj malý všeználek. Ahoj lidi, schválně, kdo začal odteďka snášet laktózu? Milhouse, ty jsi Bartův nejlepší kamarád. Vzpomínám si na Barta. Jak to, že na mě jsi vzpomněla přes Milhouse? Ty to ani není můj kamarád. Kdo pak má amnezii teď, Barte? To je báječné mít zase znovu své děti. Radši se připravím, jsem na řadě. Ahoj Marč, a teď si vzpomeň na svýho mazlíka. Ne, je mi líto, pane, pořád mi nejste povědomí. No tohle, vzpomínáš si na ně a na mě ne? Já nevím proč, možná mi paměť blokuje nějaká nepříjemná vzpomínka. Ahoj, ahoj, sousedíčci. Nazdar, Nede, nemá dnes tvoje kočka narozeniny? Pamatuju si, že je má v ten den, co Petty Labelová. Tak jo,
Teď zkusíme oživit tvou paměť těmahle mýma akčníma fotografiema. Tady se peru s prvním prezidentem Bushem. Tady se peru s dnešním prezidentem Bushem. A na téhle fotce dávám za vyučenou pytlíku jablek. Je mi líto, zdá se, že máte hodně zájmu, ale já si vás prostě nepamatuju. No a co se krapet přitulit, možná by to s tvou pamětí hnulo. Jak přitulit? Když se muž a žena mají moc rádi... Pane Simpsone, já vás vůbec neznám. Nebudu se přece s váma šmajchlovat. No tak, co kdyby jsme... Teď popisujete podélné parkování. Dřív si mý nesmyslný příměry milovala. Proč si vzpomínám na všechny ve městě, kromě vlastního manžela? Prosté, mozek se tě snaží chránit před tím tvým podělaným manželstvím. To jste takhle o mém manželství mluvili vždycky? No, kdepak? Ne, vždycky jsme tvou volbu ctili. Já nevím, měla bych dát Homerovi šanci? Na druhé straně k němu nic necítím. To je hrozné, Bárte. Musíme to říct tátovi. Pro boha, Bart s Lízou mi chtějí říct něco hroznýho. Co je? Kupte policii závěsní kluzák, říkal. Spojujme se zločinem ze vzduchu, říkal. A vy jste říkal, že vážíte jen 90. Mlč a vyhlížej zločin. Pane Simpsone? Marge, když se na mě nemůžeš rozpomenout, tak tě přiměju, aby ses do mě zamilovala znova. Srdce je symbolem lásky. Ne, nejsem ten typ, co se miluje na ťuk-ťuk golfovém hřišti. Náhodou se ti to moc líbilo, zvlášť když tě po zadku plácnul ten větrnej mlejn. Rar. To zní příšerně. Ne, byla to moje nejšťastnější noc. Vlahej jarní vzduch, pak jsem si zašvihal v pálkařský kleci. Nespomínáš si, kotě? Ne, a snad si nikdy nevzpomenu. To nejlepší, co mě mohlo potkat, bylo zapomenout na vás. Edno, já stejně na tebe nemůžu přestat myslet. Narozeniny skončily. No, ale... Mrzí mě, že musíte odejít, ale nevím o jiném řešení. No jo, počkat, o jednom bych věděl. Zůstanu. S Bohem, pane Simpsone. Ach jo. Tati, nechceme, abys šel. Určitě se mi zhorší prospěch. Vlastně už teď mám nejhorší známky. Pořád samý pětky. To je tvoje vina. Marč, já vím, že jsi rozhodnutá. Chci, abys věděla, že plně respektuju... Bav! To platí na škytavku, ne na amnézii. Já vím. Já jsem jenom myslel, kdyby... Bav! Ach jo. Jak dlouho ještě se mnou budeš sdílet kavalecinku? No, do konce tvýho života určitě. Vítejte v Shelbyville. U nás lijeme syrup na všechno. Proč jdeme na večeři do Shelbyville? V jednom podniku tam mají menu přesně pro tebe. Shelbyvilleské techtle mechtle. Seznamka? Já nevím, jsem ještě pořád formálně vdaná. My ti jen navrhujeme, aby si s těma chlapama pokecala. A kdybys to své manželství chtěla zrušit a uzavřít nové, máme tu všechny formuláře. Co kdybys jich hned pár podepsala? Co ty na to máš? Rychlé rande vítá vás všechny úžasné osamělé lidi. Každých 5 minut zatroubím na houkačku a každý muž se posune o 1 stolek doleva. Dovolte, tak jste poznala svého manžela? Ne, my se poznali normálně přes přátele a pozor, start! Já chtěl bych vám říct, že pocházím z dost neuspořádaných poměrů. Má žena mě opustila už před 5 lety. To je mi moc líto. Proč jsem ji zabil? Proč? Dobrý večer. Jo, dobrý. Jak se vede? Půjdu rovnou k věci. Nemám žádný Lexus, jasný? Ani soukromý tryskáč nebo palác na pláži někde u LA. Jsem jen slušňák, co poctivě maká, tak by asi bylo nejlíp se jít odprásknout, he? Proboha, řekněte něco. Nesnáším, když nic neříkají. Tada! Vím, co si myslíte, ale buďte klidná, na randění jsem starý dost. Broušení kůže. Já myslím, že je to mužský gej.
chtěl bych vám říct, že se tu cítím trochu trapně. Já mám stejný pocit. Nechce se mi věřit, že by se lidé takhle opravdu mohli zblížit. Právě, mě sem dotáhli mý starší bratři. Jsme vlastně paterčata, ale tři se utopili. Chápu moc dobře, jak to myslíte. Ach jo, musíme se vystřídat. Musíme? Jsme dospělí, proč bychom nešli třeba na kafe? To bych moc ráda. Olala, to smrdí romantikou. Noc jako stvořená pro lásku. Smíme dvě pěkné dámy pozvat na trochu bublinek? To kdybyste radši vyšuměli, Casanovo. To bude Marč. Nesvenej to, vychutnej si ten zvuk. O, krása. Marč? Homre, nerad bych tě plašil, ale zrovna tu koukáme na tvoji ženu. Hyhňá se a je s ní nějakej fešák. Teď ji šáh na ruku a jsou sticha. Jo, ale není to takový to trapný ticho. Ne, spíš takový to ticho, není třeba nic říkat. Marge, řekl bych, že jedinec může nejvíc přispět světu tím, že bude čistý a zdvořilý. No tohle, přesně tak bych to řekla já. Tedy já bych řekla zdvořilý a čistý, ale páni stejně. No ne, takhle si Marge i já představujeme ideálního muže. Musím jí hned získat, jinak ji ztratím navždy. Aspoň našla někoho, s kým může být šťastná. Marge, mám pocit, že jeden druhému můžeme říct úplně všechno. To myslíte vážně? Ovšem. Trpím amnezií a mám tři děti. Páni, první, co mě napadá, je respekt. K vaší duševní chorobě i k tomu, jak už jste opět ve formě. Druhé, co mě napadá, je s Bohem. Vy pitomče! Víte, čeho jste se právě vzdal? Kdo sakra jste? Nejmokřejší chlap ze všech. A dál? Odkopl jste tu nejsladší a nejkrásnější ženu, jakou muž může chtít. 10 let na ní nezbyl poslední díl pici a nikdy si nestěžovala. Při každých volbách by nejradši volila oba kandidáty, protože jí oba přijdou milí. A má v sobě nějaký světlo, ve kterým všichni vypadají lepší. A vy jste jí nechal plavat. Čověče, vždyť ona má 3 děti. Cože? Vážně? No i tak je skvělá. Možná toho o vás moc nevím, ale vy toho víte spoustu hezkého o mně. A to pro ženu moc znamená. Stále si na vás nevzpomínám, ale poprvé o té příhody si přeju, abych si vzpomněla. Homre. To se musí oslavit, nezajdem na jedno. Ty piješ? Jo, začal jsem, když jsi byla v nemocnici. Bál jsem se o tebe. Nedávno jsem ochutnal to pivo a... Oh, teď už si vzpomínám na všechno. Byl jsi v jednom kuse pod parou. A vzpomínáš si taky, že jsi mi v tom nezabránila? To víš, že ano. Proto nám to taky spolu tak skvěle funguje. Dneska jsi pil, viď? To si píš, že jo, parťáku. Takže jo, takhle z epizody, a tam to moc líbilo, za mě to byla dost zajímavá epizoda, aspoň po stránce toho, že Marč to ztratila paměť, nakonec si velmi samozřejmě vrátila. A jo, jinak to je všechno a u dalšího dílu. Čus.